Tady už jsem tak na té cestě spojovací. Pak jedn, pak po pár políček sem, u té cedule dolů. Zatočit. A tam jít, jo. Tady je městská brána a tady je ten Jevel, ten drahokam, hostinec. Železná cedule visí tady. Ona ukazuje zelený drahokam a pod ním modrými písmeny stojí, je napsáno. Pokoj, dům pro hosty, ten drahokam. To uložím. Nakouknu dovnitř. Tak skvělně použiju tu. Použiju tady tu křišťálovou kouli. Bych viděl, jak je to velký. Docela dost. Tady jsem. Jo, tady je tady nějaký to jezírko to bude. No. Jaký ten strom, kde mám hledat. Jaký ten papír a peníze. Jo. Co je tohle za mače? Pak pořádně proskoumám asi zítra. Si půjdu lehnout, že už bude půlnoc. Tady bude hodně čteníčka s těma osobama tady v té hospodě, v tom hostinci. Skončím to pro teď, prostě vyškrtnu to a je to. No se to zkusím pro jistotu znovu pustit, že to mám uložený před tím drahokamem. Pořád zaplacený ten inventář s těma kouzlema, ten nějakým oblečením. No, uvažuji, že prostě ten luk vyhodím, jo. Zabírá místo. Zbytečně dá se koupit, když tak tady toho obchodníka v tom krystalu ten luk. Nebo popřípadě asi v té elfí vesnici taky. Tam prostě prodává nějakou kuši silnou, tak dává poškození 20. Až nějaký asi jiný luk tam taky prodávají.
Tak, keď pína mu spát. Jo, tady si do ledníku napíšu, že jeden kus Amber Star má u sebe věštec z kostí Firlas. Ještě z kostí v krystalu. Ten jeden kus Amberstar má u sebe věštec z kostí v krystalu, Firlas. Jo, Firlas. Chce za to kost. Jen kus Amberstar má u sebe věštec z kostí v krystalu. Firlas. Chce za to kost. Také mi prozradí tu lokaci, kde se dá ta Amber Star sestavit. Složit dohromady. Sestavit, složit, no. Dát dohromady. To se ty kusy prostě dají nějak spojit. Jeden kus Amberstar má u sebe věštec z kostí v krystalu Firlas, chce za to kost a také mi prozradí tu lokaci, kde se dá ta Amberstar sestavit. Prostě složit, spojit, dát dohromady, no. Jednoty, jednotlivý kusy. Tak, když to obsah vyhodil z té party, tak tu jeho kost si dám do svýho inventáře, kde bych našel nějaký postavy, který si vezmu místo toho psa. Že ten pes prostě levelovat nemůže, to je prostě jenom čokl, takže ten se nemůže připojit, že samozřejmě k žádnému cechu a levelovat na novou úroveň v tom cechu. Když mu tady přibývají zkušenosti. Tuhle kost si když tak od něj vezmu potom. Ta železná cedule visí zde, ona ukazuje zelený drahokam a pod ním modrými písmeny stojí, je napsáno. Dům pro hosty, ten drahokam, dům pro hosty, drahokam, ten drahokam. Tak to je prostě drahokam, dům pro hosty, nějaký hostinec. No. Tak co se ještě tady zač? A man is a black bed. And a patch over one eye speaks to you. Muž s černým vousem. Muž s černými vousy. A páskou přes jedno oko a klapkou přes jedno oko. Mluví k tobě, mluví na tebe. Promluví na tebe. Muž s černými vousy. A páskou přes jedno oko a klapkou přes jedno oko. Mluví na tebe.
Hello, good people. I'm Captain Briggs. Have you perhaps seen Orlando? I have just sailed into the harbor and I'm unloading the wine he ordered. Ahoj, dobrý lidé. Já jsem kapitán Briggs. Neviděli jste možná Orlanda? Já jsem právě připlul do toho přístavu a já vykládám to víno, které si on objednal. Plavit se, loď. Ahoj, dobří lidé, já jsem kapitán Briggs. Zdravím, dobří lidé, dobrý den, dobří lidé. Ahoj, dobří lidé, já jsem kapitán Briggs. Neviděli jste možná Orlanda? Já jsem právě připlul do toho přístavu a já vykládám to víno, které si on objednal. Takže ten Orlando, to bude nějaký ten hospodský. Ale kde je, když tenhle ho nemůže najít? Tenhle tady opičák, nějaký, co to má, nějakou halapartnou ruce, nějakou sekeru. A young man with three day beard speaks to you. Mladý muž s třídenním vousem mluví k tobě, mluví na tebe. Hello, my name is Karsten. Are you here because of the cook's speciality? It is on the menu, but I always come too late and there is nothing left. I have come to think that the cook is eating it all himself. Ahoj, mé jméno je Karsten. Jste tady kvůli té kuchařově specialitě? Ona je na tom menu, ale... Ona je na tom menu, ale já vždycky přijdu příliš pozdě. A tam není nic bělého. Já jsem si začal myslet, že ten kuchař jí to všechno sám. Já jsem si začal myslet. I have come to think. Přemýšlel jsem. Já jsem začínal myslet, že ten kuchař to jí všechno sám. Já jsem si začal myslet, že ten kuchař jí to všechno sám. Ahoj, mé jméno je Karsten. Jste tady kvůli té kuchařové specialitě? Ona je na tom menu, ale já vždycky přijdu příliš pozdě a tam není nic bělého. Já si začínám myslet, že ten kuchař to jí všechno sám. To jí všechno on sám. To je jedno. Co to má v té ruce? To je nějaká sekera nebo hápartna.